mohlo by, kde byl? By to být. Kým si píšeš? Nikoho nepijeme, takže to je tvrdé i. Být lepší. Jo. Lepšejší. Lepšejší. Jo, aha. Lepší. A dáme tam teda nějakého toho smažíka a dáme tam takového toho. Už to odeslal. Ano. Nic jo. Jo, musím vlastně tady to dát poslat, já jsem kráva. Johanečka, jo. Mám tady Johanečko. Zdar.